Jedu takhle tábořit Škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí, Jožin z bážin, kouše sa jer dousí, na Jožina z bážin. Bah, tu peux partir en courant si tu veux. Là je suis bien échauffée, je pourrais être rattrapée. T'as dit quoi? Je suis bien. J'ai pas besoin de quoi, j'ai de la fièvre. C'est mal parti pour le clubbing là. Peace out.